Trojčlenné obsazení orchestru, hostující Český filharmonický sbor Brno, zaplněný sál a druhá symfonie Gustava Mahlera Vzkříšení. Tak byla zahájena další sezóna Severočeské filharmonie Teplice pod vedením italského dirigenta Alfonsa Scarána. Pro něhož tím začala už třetí sezóna na postu šéfdirigenta tohoto tělesa. Mahlerova symfonie Vzkříšení je výjimečným dílem. V Teplicích zazněla naposledy v roce 2008. Teď se o ně postarali 200 umělců. Rozšířené obsazení orchestru, zhruba 70členný sbor. Jako solistky se představili korejská sopranistka Soen Kim a Barbora Polášková, jeden z nejvýraznějších českých talentů mladé pěvecké generace. I'm enjoying my time in Teplice. It's my first time being here, but not in Czech Republic because I was in Český Krumlov Festival last year. Here in Teplice, it's a whole different atmosphere, but I love it here. And for this symphony, it's so special to me. Já Mahlera miluji. Řekla bych, že druhá symfonie je pro mě asi jedna z nejoblíbenějších, zvláště kvůli té čtvrté větě, která je vyloženě altová, čili pro mě. A Mahlera mám obecně velice ráda, je to moje srdcová záležitost. Druhá symfonie, i to téma je takové nosné pro mě a velice hluboké, takže jsem moc šťastná, že se můžu na tomto projektu účastnit. Symfonie číslo 2 Mahlerova je samozřejmě specifická, je to obrovský kolos dílo, kde sbor má až takovou tu apoteózu závěru, která je samozřejmě nesmírně důležitá a nějakým způsobem umocňuje dojem z té symfonie. My toto dílo, se přiznám, zpíváme velmi často, teď s ním jedeme na velký turné po Evropě se Stuttgartskou filharmonií, s Dortmundskou filharmonií, s Orchestre de Paris a tak dále, takže máme ho v repertoáru už dlouho a je to skutečně velmi krásná záležitost. Ani pro Severočeskou filharmonii to nebylo poslední společné vystoupení. Celá nadcházející sezóna přitom nabídne řadu zajímavých uměleckých zážitků. Celkem se koná celou sezonu 24 koncertů, z toho jich je 7 komorních a zbytek jsou to symfonické koncerty a určitě si posluchači vyberou nějaký koncert anebo si dokonce vyberou úplně všechny koncerty. A neplatí to jen pro domovské Teplice. Severočeská filharmonie má před sebou stejně jako loni také koncerty po řadě evropských metropolích.